velmi často ve větším počtě případů než uhraných filmů je dokumentarista, režisér, zároveň autorem toho námětu. Je autorem té myšlenky. Velmi často se zde prolíná i profese režisér, kameraman. Jsou zde případy velmi známých tvůrců, kteří prostě chodili přímo s kamerou a byli režiséry, kameramany v jedné osobě. Dokumentarista většinou pracuje s menším štábem. Je méně okázalý, více jaksi v ústraní, jsem chtěl říct, toho dění, protože by měl být především dobrý pozorovatel té situace. Víc toho, co jako pozorovatel zjistí, co do sebe nabere a jaký to v něm vytvoří pocit, jakou emoci podle toho pracuje. Ale říkám, to jsou věci, které jsou už docela podrobné, složité, každopádně základ je v tom, že pracuji s nějakou realitou, která existuje. Přijedu někam, tam něco běží a já to zaznamenávám, protože já jsem ten dokumentarista, jsem ten režisér, jsem ten autor té věci a můj pohled je samozřejmě důležitý, moje osobnost je zásadní, protože já vidím nějaké to úskalí té věci, problém té věci, konflikt té situace, kterou točím a podobně. Říká se obecně, že úplně vrcholnou prací ve filmu je vytvoření hraného filmu. Je pravda, že režisér hraného filmu musí být opravdu, tak jak jsme si říkali v úvodu, být velkým syntetizátorem všech těch uměleckých složek, protože pracuje s obrovským týmem dalších uměleckých profesí. Potřebuje filmového architekta, potřebuje návrháře kostýmu, potřebuje uměleckého maskéra, syntetizuje ty jednotlivé složky, pracuje s hudebním skladatelem. Hraný film, velký hraný film je taková stavba velké katedrály, nebo možná dokonce celého města, kde musí být nějaké náměstí, musí tam být nějaký střed, to město někde začíná, někde končí a hlavně měl by tam být jasný důvod, proč to celé vzniká. A to je vlastně důležité u filmového režiséra hraného filmu, aby šel vždycky do látky, do tématu, která je jeho, která je jemu vlastní a kterou on si vybral, protože on ví, proč ji chce točit. Skutečný umělec, režisér, není jenom nějaký replikátor nebo realizátor, realizateur, jak říkají Francouzi, ale je skutečným umělcem, který vytváří nové syntetické umělecké dílo ve spolupráci s dalšími umělci. Nikdy nemůže pracovat sám. Vždycky k tomu má menší nebo dokonce obrovský tým výsostných umělců, spolupracovníků, kteří s ním ten film vyrábějí. Taková práce na hraném velkém filmu má několik základních etap. První etapou je ta samotná příprava, ten výběr té látky. Tak buď přijdu já, protože jsem autor, nebo nemusím být přímo autor, ale jsem člověk, který čte, který vnímá život kolem sebe a přijde s nějakým tématem, s nějakým námětem nebo s nějakým scénářem, oslovím producenta, který se mi začne starat o ten film v případě, že ho to zajímá, schánět na něj peníze. A nebo naopak producent už má nějakou látku a osloví režiséra, o kterém ví, že třeba je mu toto téma blízké. Oba tyto postupy jsou relevantní a řekl bych rovnocenné. Leží mi na stole tedy nějaká literatura, nějaký scénář, který mě něčím zaujal, myšlenkou, autorem, tématem, stylizací, něčím. A já jako režisér si ho přečtu, musím ho umět přečíst, zhodnotit a třeba říct ne. To je ze sportovního prostředí a tomu já nerozumím. Nebo já ten příběh nechápu. Já sice třeba ho chápu, ale netoužím kvůli tomu strávit, říká se vždycky, že to je třeba 9 měsíců, celý rok práce, když se k tomu připočte příprava, tak třeba daleko více. Je to zásadní rozhodnutí. Když už si řeknu, dobře, tu látku chci dělat, tak v ní musím najít něco, co jednoznačným způsobem rozhodne, že ji budu dělat, protože nikdo jiný to tak udělat nemůže. A jenom tak může vzniknout dobrý film. Musím prostě být úplně šílený v té touze ten film zrealizovat, protože prostě ho chci natočit. Samozřejmě, že jsou projekty, které člověk třeba dělá z jiných důvodů, má jinou motivaci, finanční, nějakou
osobní, jinou, ale bavíme se o tom ideálním případě, kdy prostě si řeknu tak a teď to chci dělat opravdu a vemu to a jdu do toho. Dobře, dohodnu se teda, chci to točit, chci tomu obětovat rok života, pak následují přípravy, obhlídky, kdy už oslovím kameramana, oslovím architekta a jezdíme spolu týdny a týdny na různá místa a vybíráme buď reálné prostředí nebo prostředí umělé, to znamená ateliér, to znamená, že se musí nějakým způsobem navrhnout to prostředí. Pak následuje to samotné natáčení. To je pravděpodobně takový vrchol té práce, kdy to všechno se musí sečíst, ta energie, všechny profese musí v relativně krátkém čase na tom zapracovat a ten film zrealizovat. No a potom je ta fáze střižny, která je rozhodující, jestli ten film bude úspěšný nebo ne. Ta střižna je obrazová, zvuková, jak už jsme si řekli. No a potom se dostávám do té prezentační fáze, do toho období projekcí, premiér, a o tom jsme také už mluvili. Já bych rád apeloval na vás, budoucí případně filmové režiséry, abyste se opravdu dobře rozhodovali, abyste se dokázali dobře rozhodnout, protože to základní rozhodnutí točit nebo netočit je alfou a omegou toho budoucího úspěchu. A tak vám přeju, abyste měli štěstí a měli štěstí na látky a na důvody něco točit nebo netočit a abyste se hlavně dokázali rozhodnout, dokázali také říci ne případně, protože to je možná to nejtěžší, když máte před sebou látku, máte producenta, který třeba sehnal peníze a vy řeknete ne, já to dělat nebudu, protože tomu nerozumím, protože z nějakých důvodů to necítím. To je možná to nejtěžší rozhodnutí. Tak ať máte dobrou ruku, myslím ruku během té volby, no a někdy příště zase u nějaké videolekce nashledanou.